chlapi, já si tu pošlu, můžu to jaký stáhli, tak on se trošku sesype ty kůly nám. A můžu to vlastně hravě. Ranní přípravy na sešup bazénu. Zatím čeká bazén na silnici. Tak se vlastně otočím. Jo, ano, máme. Takže co, chlapi, můžem? Ale jdeme, pojďte pomalu. Něco vázne někde? Co? Zadu vázne? Zadu nevázne, vole. Já musím se běhnout. Já si tady nemám potom jak ty těžky. Já jsem tady předvídat. A když jsme 12. straně, tak tam běžte k ním, jako, bych to tady tak nějak držím tady. Můžem? No, je. Honzo! Já potřebuji, aby jsi šel sem, vole, my jsme tady dva. Běž mi to udržíme ten spánem na tom. To se dá. Můžem? Jak jdem? Tak to zadu nás věděte kousek. Pojďte. Naklánění, kritická část,
Vydržte, prej. Honzo, kde jsi? Výborně, tak tam buď. My půjdeme. Pak to nepřijede s tomu, vole. Mal do půl. Prostě vy budete muset s tím dovorku. Tvůj tajbl. Dobře. Jak jsme na to budeme? Jdeme. To pak musíme díky. Jdeme za váma, jsme do nejde, nebo to? Jo, můžeme. Tak jdeme. Hele, když tak šur, vypůjte pak tady na nějakou tyč, tlačíte tomu. Já teď budeme být, budu na svoji spolu ještě. Já nevím, moment. Můžem? Můžem, ale někdo musí dolů tady, hodně dolů. Někdo nahoře, jo? Tak můžem? Musíme. Tak jdeme. Chtělo by to sem někoho. On to ten dolů. Víš, že to dolů taky běž. A můžem dolů. Pomalu. Ne. Kde je ten kámen? Tak dobrý, položte! Jsme tady. Kdo nám chybí? Vůbec žádná. A je to? Za náma. Pak budete stejně rovna pilotovat na dostate provázky. Mějte se tu hezky, chlapce, čau. Ještě drobné úpravy. Kamínky pod bazénem. Nejdřív byl bazén celistvej a teď už je jak Emmental samá díra. Jsou 3 hodiny odpoledne. Do bazénu se napouští první voda. Tak stále 26. a mistři od Longfieldu dělají zkoušku, jestli je všechno v pořádku, jestli teče voda kam má tect a neteče kam nemá. Zdá se, že je všechno v pořádku. Tak to asi brzy vypnou a pojedou pryč. Budeme mít míchané nápoje asi. Aha.